Dámy a pánové, máme zde konec turnaje ostravského kanára kategorie singlu, 5. kola, lednové kolo. Mám zde druhé místo v kategorii žen, jím Jana Grossmanová. Jani, gratuluju, dobrá práce. Jana je pravidelnou účastnicí už turnaju. Porovnává se tady jak s pár ženami, tak hlavně s chlapama a musím říct, že jim dává docela zabrat. Souhlasíš se mnou?